Sázavě Sázava předpoklad útoku na Sázavě se jeví poměrně dramaticky s tím, že jenom abyste měli představu o průtoku vody v této řece, standardní průtok třeba v Hlavičkově Brodě je někde kolem 4 kubíků za sekundu. V současné situaci probíhá pro protoka zhruba 11 kubíků a předpověď někdy z neděle na pondělí, kdy se předpokládá kulminace, je 230 kubíků za sekundu, což je číslo, které ohrožuje bezpečnost celého toho povodí. Samozřejmě týká se to celé Sázavy, ale nás zajímá pochopitelně především Vysočina a proto jsme učinili některé základní kroky. Takže v prvé řadě jsem osobně kontaktoval všechny starosty, který mají ORP Sázavu ve své působnosti, to znamená, mluvil jsem s Hlavičkovým Brodem, se Světlou nad Sázavou a Žďáry nad Sázavou. Všem těmto starostům jsem řekl, že jim důležitě doporučuji, aby neprodleně svolali povodňovou komisi, pokud to tak ještě neučinili. Zároveň tajemník krajské povodňové komise, kolega Mikina, obeslal tyto 3 tajemníky, ale všechny další, tak, aby skutečně povodňové komisi zasedly, protože ta situace a ten vývoj je vážný. A to znamená tak, aby svolali povodňové komise s tím, že jejich úkolem je za prvé sledovat situaci, informovat starosty, kteří na těch jednotlivých tocích jsou, poskytovat jim informace, které jim budeme poskytovat my z naší krajské komise. A zároveň jsme požádali po dohodě s panem ředitelem Němcem z Hasičského záchranného sboru, aby prověřili kapacity, které by bylo v případě potřeby možno využít pro evakuaci obyvatel, to znamená ve svých povodňových plánech, aby prověřili, zda evakuační centra jsou v záplavových oblastech či nikoli. Pokud by tomu tak bylo, tak jsme se s panem ředitelem dohodli, že bychom asi hledali preventivně nějaké další prostory, kdyby bylo potřeba část obyvatelstva evakuovat. Jsme připraveni v tuto chvíli na všechno. Kulminace dešťových srážek, byla to původně sobota až neděle, teď si to trošičku i povodňová vlastně ta činnost, tak se trošičku protahuje dál, dokonce až z neděle na pondělí, nedokážeme to v této chvíli ještě asi přesně určit, ale od Českého hydrometeorologického ústavu a možná poprosím ještě pana vedoucího Mikinu a jeho šéfa vodohospodářství, aby tomu řekl nějaké konkrétní informace, tak to vypadá, že se to bude protahovat, nicméně ten dešť bude ještě několik dní intenzivní. Tak tolik asi v této chvíli ty základní záchranné sbory, jednotky požární ochrany, které kraj Vysočina z nás probíhají dál předpřipravné práce stavění protipovodňových zábran, ať už v Pískem, anebo stavebních protipovodňových zábran. Za uplynulých 24 hodin jsme zastavovali 17 mimořádných událostí. Byly to všechno mimořádné události na odstranění stromů, které popadaly lidem podmáčeného podloží bez ohrožení života a bez ztrát na životě. V současné době připravujeme ve spolupráci s citovanými OLP, ta nad Sázavou a Světla nad Sázavou, místa, která by byly tou velkou vodou kriticky ohrožena, a budeme tam deponovat protipovodňové zábrany mobilní vlaky, které byly napouštět podle těchto typovaných míst ve spolupráci s danými ohrožními komisemi a potažmo tajemníky. Musím tedy upřesnit modely předpovědí, těch je samozřejmě vícero a bohužel všechny se shodly, že prostě bude masivně pršet a prakticky nás nic ani do neděle, ale i ty srážky byly mají i v pondělí, který je slabší, takže předpokládáme, že už ode dneška někdy od večerních hodin bude vlastně území na území kraje Vysočina prakticky takový dobu je nasycena vodou a bude těžko přijímat další vodu a všechno bude otékat. To po terénu nebo prostřednictvím kanalizací. To se předpouštějí významné vodní nádrže, u nás zejména v Hárenské,
krajské policie, generálního Trojanka. I policie je připravená v případě potřeby zasáhnout. Mluvil jsem s ředitelem krajského vojenského velitelství. Samozřejmě všechno to souvisí s nějakou situací, kdy pokud bychom chtěli aktivovat třeba složku armády, tak bychom museli prostřednictvím popisu a prostřednictvím trošičku jiných kanálů. V tuto chvíli stále tu situaci vlastně řeší, sledují a monitorují krajská a další povodňové komise jednotlivých ORP, tak jak zkrátka zákon ukládá. Zatím v tuto chvíli tu situaci řešíme prostřednictvím povodňové komise, zatím jsme krizový štáb nesvolili. Ústřední krizový štáb na úrovni vlády zasedal dnes odpoledne, byl to preventivní krizový štáb, my z něj zatím máme pouze kusé zprávy, předpokládám, že se podrobně